Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny zdravím u dalšího dílu mého let's play kariéry v Pro Evo 2020 za italský AC Milan. Máme za sebou poměrně bizární, šílený zápas v evropské lize, kdy jsme vypadli v odvetě s tureckým Istanbulem Başakşehir. Bohužel prohra 1-3, z toho dva góly byly naše dva vlastní, velice zvláštní. Celý ten zápas nám vůbec nevyšel, nic se nám nedařilo, katastrofa, na kterou budeme chtít co nejrychleji zapomenout a nesmíme si to nechat stoupit do hlav, protože se musíme soustředit na další velice důležité zápasy v lize. V lize je to neskutečně napěchované, natěsnané, vyrovnané a bojujeme tam o každičký bodíček, který by nám třeba mohl pomoci k zisku ligy mistrů pro nadcházející sezónu, takže bude to velice náročné, ale musíme skutečně pustit ten šílený zápas z hlavy. Pokud jste ten díl neviděli, tak se podívejte, protože to se vidí skutečně jednou za život, něco takového. Každopádně našimi nejbližšími soupeři jsou Parma a Hellas a Verona. Naše dva nejbližší utkání budou odehrány také těsně po sobě. 15. se hrála ta Evropská liga, už 18. tedy venku proti Parmě, ale musíme být připraveni a musíme do toho dát úplné maximum. Tady se můžete v rychlosti mrknout ještě jednou, pokud jste už pozapomínali, jak je to tedy s hráči, které mám ve sledování, či tedy jakoby potenciální posily, některé, které jsem si vyhledal sám, některé, které jste mi poradili i vy, takže můžete si to osvěžit a mrknout se, věřím, že vás právě přestupy a možné posily velice zajímají. Takže tady Lautaro Martinez, bylo by zajímavé mít útočnou dvojku Pepča Martinez a Lautaro Martinez, Arkadiusz Milik, nebo naopak polskou dvojku Krzysztof Piątek, Arkadiusz Milik, celá řada možností, Brill Embolo, Jusuf Poulsen alias Jurari, jak se mu přezdívá, Zhuo Shunzhuo, mladý talentovaný čínský borec David Neres, nebo například Lansan Maximin, který se mi velice, velice líbí a uvažuji o něm. Tady máme italského borce Rigoniho, Adama Traore a Mak, český zástupce Hložek. Pak je tady Everton na druhou stranu, Quincy Promes, Ivan Cavalero, portugalský borec, který hraje momentálně ve Fulhamu, Ansu Fati, což je tady mladíčký borec, který působí v Barceloně, Nabil Fekir, o kterém se dlouho spekulovalo, že přestoupí do Liverpoolu, nakonec se tak nestalo. Je tady Golovin, to jsme u ofenzivních záložníků, Ziyech, Julian Draxler, toho už tady mít nepotřebujeme, toho můžu zrušit. Taliska, všestranný borec také, De Arrascaeta, zajímavý borec působící v brazilské sérii a Kai Havertz, 21letý německý borec, Miranchuk z ruské Premier ligy, Lanzini, další ofenzivní záložník, Nicola Zaniolo, také talent, Ikone, to je jeden z těch levnějších hráčů a také velice zajímavý, De La Cruz, Dudu, také borec, o kterém jsem hodně uvažoval, velice všestranný borec, James z United mladík, Nkunku, další velice talentovaný mladý hráč, tohle je Barrios, kolumbijský borec působící v Zenitu Petrohrad, to už jsme u defenzivních záložníků, Lobotka, Tendonker, Rodrigo Dourado, tady je Souček, který má daleko od reálného Součka, ale bohužel, tak jako ve FIFA, tak i v Projevu, ti hráči, kteří nemají naskenovaný ksicht, tak bohužel vypadají bídně, Král, Tierney, Nico Elvedy, Diakonam, tohle jsou stopeři, tam možná také budeme chtít někoho, Tah Aké, Kerrer, Tilo Kerrer, Murillo, Todibo, Joel Todibo, z Villarealu, Javi Montero, ten Emperu, kterého určitě dobře znáte i z mých předchozích let's playů, Hradecký, Dubrány, Farines, kterého už také můžu odsud odstranit, Sells, Goldmany myslím potřebovat nebudeme. Takže tohle tedy výčet takových nějakých možných posil pro další sezónu, ale ještě než se budeme soustředit na posily a další sezónu, je potřeba dokončit tuto sezónu a co nejlépe. Pojďme na Parmu. Asi je možná dobře, že po té tragédii v evropské lize hrajeme další zápas venku, ne před zraky našich fanoušků, ti
to budou muset chviličku rozdýchávat, samozřejmě tady nás přijedou podpořit i někteří naši nejvěrnější. Tady je pohled na sektor hostů, velké množství našich fanoušků nás dorazilo podpořit, takže je fajn, že jsme je nesklamali úplně, ale zklamali jsme tak či tak a musíme to odčinit. Parma jako první u míče. Tady už je Pezela. Tohle je pěkný dlouhý míč, ale příliš dlouhý. Žervíno se s tím ale poradil, centruje tam a tohle je práce pro Farinese, který posílá míč dopředu. Tady je úplně volný ten střed, je tady Julian Draxler, který tam bude mít Herringtona, kterému také míč předá. Ten tady zatím může ten míč držet sám, ale už tam je u něj hráč. Tady je Slezáček. Tady bude mít Tekšeru, dva spoluhráči z juniorské akademie. Tekšera přenese na druhou stranu, tak tentokrát mu to nevyšlo. A musí upalovat zpět. Pomůže mu tam také Slezáček. Dobře napadá a zabrzdil akci soupeře. A míč končí za čarou, budeme moci vhazovat. A tady už přebírá míč Leo Duarte. Pojďme hrát útočně. Nebát se ničeho. Draxler okamžitě napadá na přicházího míč. Zatím Parma působí velice dobře. Ale Herrington taktéž svým napadáním a dobrou poziční hrou získal míč. Tady bude Chong, který tam má za sebou Calabriu, který bude rozběhnutý. Měl by ale míč vrátit zpět. Teďka tam bude připravený Herrington, který si musí dobře ten míč zpracovat. Nespracoval si ho ideálně, přesto se pokusilo těžkou střelu. A nutno říct, že to neletělo až tak příliš vysoko na to, v jaké pozici střílel. Mohl si počkat chviličku na to, než mu ten míč sklesne trošku dolů. Bylo by to přesnější, nestalo se. A tak soupeř rozehrává pěkně nakrátko. Jedou pěkně odzadu. Vzhledem k tomu, že hrajou na pět obránců, tak se to dá očekávat, že tohle bude jejich preferovaný způsob. Dobře tam zapracoval Calabria, ale k míči se nedostaneme. Perfektně se to tam drží, Žervinho bude velký postrach. Tohle je parádní míč, tam musí upalovat Mina. A podařilo se nám dostat míči. Slezáček přebírá míč. Stihne předat, ačkoliv to mělo jít na Calabriu, tak přece jenom se to k němu dostalo, sice později, ale dostalo. Parma nás pěkně drží, zatím se tady nenacházíme žádný prostor. Zkusíme rovnou na střed. A Herrington přichází o balón, škoda, protože tam měl pod sebou volného hráče, dobře vyhraný lavičkový souboj, Tekšera musí rychle předát na Herringtona. Ten ale nemá kam přihrát, zkusil to tady udržet tělem a byl skosen. Nepíská se a Draxler ještě vybojoval ten míč, tady teďka Herrington má šanci na střelu, zkusí, ale pálí mimo. 22 minut za námi, stav utkání 0-0 a tam jsem říkal, že byl skosen, ale on nebyl skosen tam. Takovým zvláštním způsobem kluci srazili, ten bych asi nepískal jako faul. Práce pro Minu. Práce zvládnutá na jedničku s hvězdičkou. Slezáček opět začíná jednu z našich akcí. Tady Draxler, který se snaží protáhnout ten míč, co nejdéle to bude možné. Ale Parma je strašně zatažená, dělá nám to tam velice těžké. Tohle byl pokus! Skvělý pokus, jak najít Piontka, který se akrobaticky pokusil o zakončení a nechybělo mnoho a byli bychom svědky krásné branky. Nestalo se a tak Parma opět bude tím pomaličkým způsobem rozehrávat. Teďka se měli velkou smůlu, protože nakopli Piontka, mohli jsme se dostat do velké šance. Bohužel se to odrazilo špatně, půl hodina hry za námi, opět stav 0-0. Tohle asi Draxler nestihne, stihne to na Herring na tento myslel velice dobře, ale už tam nebylo příliš prostoru a golman tam byl rychlej. Krásná souhra, Žervíňo na jejím konci, bude posílat míč do 16, nepodařilo se mi tam poslat sklus, ale asi podařilo, když se píská faul.
A je to žlutá karta pro Calabriu. No je vidět, že si neseme ten brutální zápas Evropské ligy stále ve svých hlavách, protože... No to už bylo dávno po skluzu, kdy tam zavadil Gervinho našeho hráče, který už v podstatě nebyl v pohybu a už jakoby stál. Bylo také zajímavé, Calabria, žlutá karta, nebezpečná situace a je to gól v naší síti. Farinhas nedokázal se dostat k tomu míči a Inglese už měl potom naprosto jednoduchou práci, jenom zamést míč do prázdné brány. To se mu podařilo a prohráváme 1-0. No a teď se to s námi pěkně sype. Po jednom z nejlepších výkonů v sezóně proti Sassuolu, kdy jsme předvedli skvělou práci, to teď jde s námi od 10-5. Slezáček. Piontek přijde okamžitě o míč. Snaží se ještě dostat tomu míči zpět, nepodaří se to, Slezáček si také vystoupil, ale perfektní defenzivní práci předvádí Parma v tomto zápase, pěkně si vyčkávají, vůbec nikam nespěchají a my jsme v velice těžké situaci. Slezáček tady udržel ještě ten míč, najede tam Herring, na ten by to měl zkusit poslat na útočníka, ale bohužel zase ty naše tragické přihrávky, které nás zdobí v posledních zápasech. Teixeira dobře vybojoval míč, stále utíká do obrovské šance. Tečovaná střela, tak tohle byla obrovská šance pro tohoto mladíka ukázat se světu, ale bohužel není nám přáno, prostě vše se nám odráží, kam nepotřebujeme, vše je tečováno. Duarte vybojoval, Harrington opět trošku v problémech se svou fyzičkou. Na tom bude muset zapracovat. Piontek zkusil okamžitě vyslat Chonga, ale už ani ta jejich dobrá spolupráce nefunguje. Vypadá to, že naši hráči se prostě sesypali tím minulým zápasem a... No, musíme se pokusit alespoň o tu remízu. Ale kdo ví, protože tady se do obrovské šance dostává soupeř. Ještě nekončí první poločas, rozhodčí to nechává dohrát a už by to měl písknout. Šanci na protiútok už nám pochopitelně nedá. 1-0 po prvním poločase zásluhou Ingleseho. Prohráváme je. Slezáček dobře na Elšaravího. Ten to ale neměl úplně nejjednodušší. Budeme tady mít Teixeiru. Teďka by se tam měl Elšaravý s ním vyměnit. Pochopil to sice trošku pozdě, ale pochopil. Stále Elšaravý dobře si to stihne sklepnout. Teďka by to chtělo dobrý centr, Piontek. Škoda. Ale dobrý vstup do druhého poločasu, jen tak dále, kluci, jen tak dále. Škoda, že to nebylo aspoň tečováno, abychom mohli na ten tlak navázat rohem. Škoda. Dvakrát v tomhle zápase. Ani jednou to nevyšlo. Tady jsme mohli výjimečně vidět odkop brankáře, protože většinou si to rozehrávali všechno nakrátko. Tady Slezáček. Samozřejmě se bude pískat faul proti nám, jak jinak. A jestli dostane žlutou kartu, tak asi Honzu Kollera inzultuju. Ačkoliv Honza Koller byl trošku většího zrůstu, než tady náš pan rozhodčí v zeleném. Teixeira v lavičkovém souboji, odráží se to opět k soupeři. Stihnou to před čarou. Tady je volný Munery. Slezáček ale vybojuje míč a v pádu se snažil ještě najít svého spoluhráče, nepodařilo se. A tak Parma může opět pokračovat. Ale bude míč na křídlo, nebyl to míč na křídlo, byl to míč do 16, teď mě překvapili, Slezáček vybojoval. Harrington ještě musí ten míč poslat dopředu, zkusíme se o rychlý protiútok, není nás tam příliš mnoho, je tam Draxler, je tam Piontek, je tam Chong, ale Draxler teď má dost prostoru a mohl by se pokusit o nějaké zakončení. Proč? Žádná střela nejde na bránu. Kdy se nám naposledy povedlo vystřelit na bránu, to je šílené, prostě jak nepřesně teď střílíme, nepřesně přihráváme. Opravdu. Potřebujeme to nějak utnout, tu mizérii, potřebujeme to utnout, potřebujeme dát nějaký gól a uklidnit se. Gervinho dobře zastaven Calabriou. Jsme teď Slezáček neměl mnoho příležitostí kam přihrát, až teď tady Harrington, ale Šaráví zkusíme na střed, projde to. Teďka Piontek se chtěl dobře prokřížit,
s některým ze svých spoluhráčů, ale nevyšlo to úplně, jak bychom potřebovali. Harrington, ještě Draxler, nepodaří se. Máme tam hromadu hráčů 16. Proč to teďka jsme nechali projít přímo do náruče soupeře? Proč? Dívejte se, v kolika hráčích napadáme, ale Parma přesto naprosto bez problému zvládá celou situaci a Lahoutkově si s tím zatím poradili. Tady se navíc otevírá okénko, musí to stihnout Jeremina. Stihl to ale tak, že se bude pískat útočný faul, dobře, tak to jsem nečekal teda. Překvapení alespoň. Ale už nám mnoho času nezbývá. Prohráváme navíc v hlavičkovém souboji a tady opět okénko, které se pokusí využít Jervinho, tady musí být golman a nebyl! Vypadá to, že se ta mizérie prostě dotkne úplně všech v celém týmu, nejenom hráčů, taky golmanů, protože to, co se opravdu děje poslední dobou, je strašné. El Shaarawy tady dostal velice dobrý balón, bude tam mít své spoluhráče, ale samozřejmě, že ta přihlávka šla přesně do jednoho jediného místa, kde žádný spoluhráč nebyl, to je prostě neuvěřitelné. Draxler samozřejmě vedle. Pojďme střídat. Jak se říká, když nevíte co by, najdete to foby. Nenajdeme to foby, ale možná, že to najdeme na lavičce. 72 minut je stále ještě dost času. Rafael dostane šanci říct si o setrvání v našem týmu. Máme tam na něj nějaké ty nabídky. Jervinho tady bojuje, předvádí skvělé výkony. Calabria to musí poslat někam dopředu. Tam bude Draxler, který dobře pošle míč na Slezáčka. Calhanoglu to stihne poslat. Teďka tam máme dost hráčů, teďka tam najít správnou skulinku. Nedaří se. Teďka potřebujeme rychle ty hráče zkosit a dostat je do nějaké šance, aby jsme se dostali k míči. Podařilo se to tím lepším způsobem, ale okamžitě o míč přijdeme. Ne, perfektně teď Draxler zabojoval, dostává se do dobré pozice, ale ztrácí rychlost, stihne ještě, nestihne poslat míč. Bohužel. Přímo do náruče golmana, který posílá míč dopředu. A samozřejmě opět. V každém zápase jsme bývali lepší v hlavičkách a vyhrávali jsme jich neskutečné množství a teďka se nám prostě nedaří ani v těch zatracených hlavičkách. Jestli tohle není krize, tak už nevím co. Tady pozor, přečíslení 2-1, obrovská šance, Karamoh pálí a minul bránu. Tak ještě díky Karamohovi budeme mít šanci odvrátit tuto prohru, protože po této parádní akci Karamoh padl z první, měl čas, aby si to podržel. Naštěstí byl zbrklý. A právě Karamoh jde dolů. A opět se tam nikdo z našich nedostane k tomu míči. Další šance na přečíslení. Tady by měl být Teixeira a vybojovat míč pro Calabriu. Ale tohle hraje do karet soupeři. Každá sekunda, kterou ztratíme, a že jich ztratíme mnohem více ještě nyní. No, obávám se, že nám ten zápas Evropské ligy ukončil sezónu, protože tohle už nebude asi možné ty hráče nějak probudit. Teď se budeme vztekat, je tady červená karta pro Calabriu. No, už bych raději viděl další sezónu, protože tohle bude něco neskutečného, ten závěr této sezóny. Pojďme. Ještě zázrak a i s červenou kartou se pokusit o gól. On samozřejmě nevystřelí, samozřejmě to přihraje přímo golmanovi. Jervinho tady vymíchal našeho hráče a Farinez chytil, ale na dorážku neměl šanci. To byl Slezáček, který posílal míč pryč, ale poslal to Lahoutkově na soupeře. No a Parma už si nás vychutnává. 2-0, konečný výsledek tohoto utkání. Bohužel. Asi jsem očekával příliš.
tak nějak jsem vnitřně doufal, že prostě ten průser z Evropské ligy, že to byla jenom taková chvilková záležitost a že v lize bude vše pokračovat velice dobře, ale jak vidíte a jak jste mohli vidět v tomto zápase, teď nás čekají pekelně krusné časy. Nicméně, ačkoliv v komentech někteří tvrdí jinak, nejsem člověk, který by snižoval obtížnost, který by restartoval zápasy a podváděl. Nedaří se mi, nedaří se našemu týmu, tak se prostě nedaří. Ať si říká, kdo chce, co chce. A tady ještě jedna z těch karet a smolných momentů. A tady ten gól Parmy. Ale už se na to ani nechci dívat. Tady máme výsledky dalších zápasů a musíme doufat, že ostatní zaváhali. Ostatní bohužel nezaváhali. Vyhrál Lazio, vyhrál Inter. AS Řím remizoval, tak aspoň jedna dobrá zpráva, takže se pojďme podívat na tabulku, jsme pátí, Lazio se před nás dostalo, uteklo nám o dva body, Inter o tři, Juventus z Neapoli už jsou asi nezastižitelní, čili šance, ještě nějaká drobourinka tam je na to třetí místo možná, ale už ne moc velká, Fiorentina pod námi naštěstí tři body ztráty, AS Řím tedy čtyři, čili tam to je OK, čili máme ještě šanci na Evropskou ligu, pokud by vše klaplo a nebudeme teď prohrávat skutečně zápas co zápas. Přesto máme pouze 5 proher v lize, což je docela pěkné a ta sezona nám vycházela zatím dobře, ale musíme se zbudit. Parma se výhrou proti nám povyhoupla na 12. příčku. Naším dalším soupeřem by měla být Hellas Verona na 14. místě, ale i tady neočekávám nic jednoduchého. Calabria suspendován kvůli té červené kartě, kterou obdržel na konci toho minulého zápasu. Musíme se mít na pozor před Hellas Veronou, se tady píše v médiích, nemůžeme prohrát tenhle zápas. Verona bude bojovat, to je jisté. Žádná forma nehraje roli u takovýchto zápasů, nevzdáme se, budeme bojovat, ukážeme jim, jak jsme silní. Musíme. Calabria, tady máme potvrzení toho trestu, máme tady od scoutu zase nějaké zprávy. Slezáček se naučil box to box style, čili jakoby, no nevím jak to říct zase česky, ale prostě od 16 k 16, takový všestranný, univerzální, ofenzivně defenzivní borec, který zvládne všechno, což je tedy také dobrá zpráva. No bohužel se vracíme na místo činu, dámy a pánové. Myslím, že naši hráči budou trošku stupovat na trávník před zraky našich vlastních fanoušků s drobnými obavami a sklopenými hlavami. Doufejme, že neuslyšíme nějaký pískot. Jak vidíte, zdá se, že fanoušci jásají a vítají nás a to je to, co potřebujeme. Potřebujeme v takovýchto těžkých chvílích potřebujete podporu fanoušků, ne aby na vás bučeli, pískali, protože to vám ani vašemu týmu nijak nepomůže. To vám pomůže leda tak do hrobu. Takže je dobré vidět, že fanoušci za námi i nadále stojí. I přes ty mizerné výkony v poslední době a potřebujeme konečně střelit gol, potřebujeme konečně zvítězit. Po pár zápasové pauze, kdy jsme myslím měli většinou buď tu bílou nebo tu černou třetí sadu, tak teď nastupujeme v té naší klasické pruhované černo-červené, snad nám přinese štěstí, tady se staví El Shaarawy, Piontek, Chong, Paqueta, Draxler, Kessi pod nimi, Hernandez, Mina, Caldara, Conti v bráně Donnarumma. No a tady ještě jednou v rychlosti pohled na soupeře, tříčlená obrana, na kraji Hlazovic, Faraoni, Pacini vepředu, Bessa, Pessina pod ním. Jdeme na to, dámy a pánové. Budeme začínat s míčem jakožto první. Jde se na věc. Utkání zahájeno. A tady je Frank Nkessi, nachází Draxlera. Ten se tam prosmíkne kolem soupeře, Paqueta předává Contimu, který zkusí podržet ten míč. Stáhneme si ho trošku dozadu. V poslední době jsme byli trošku více zbrklí, než by bylo zdrávo. Chong se teď dostává do slušné pozice. Snažil se oběhnout toho hráče zleva, ale ten jeho záměr přečetl skvěle. Takže tady míč na střed, ale Paqueta se pokusí udržet, přenést špatným směrem. Tam došlo k nějakému střetu, ale tam jsem žádný faul neviděl ani z jedné, ani z druhé strany. Hlavičkový souboj. Konečně nějaká hlavička doputovala také k nám. Paqueta.
Piontek. Parádně na Čonga stále Taichung. Zkusil vystřelit z úhlu. Bránu netrefil, ale opět je vidět, že by si Piontek s Čongem mohli rozumět. Tohle byla parádní přihrávka. Ještě tam Paketa z druhé vlny dobíhal, ten by možná mohl přijmout tu přihrávku, ale nevšiml jsem si ho. Tady se bude Mina prát s Pacinim, tuším. Lazovič to ustál, ačkoliv už padal k zemi, tak to zvládl skvěle. Tady se mu teď otevírá prostor pro center do 16. Poradil si s Kontim a naštěstí tahle hlavička končí mimo. Byla dobrá práce tady na levém křídle. Nemělo by to být tečováno, takže bude moci vykopávat Donnarumma. Zkusíme to tam poslat někde do chumlu na střed, kde byl Paketa, a tady Hernández, doufejme, zvládne tu situaci. Pokus rychle dopředu najít spoluhráče, neporazilo se a tak ztrácíme balón. Besa jde dopředu. Tohle půjde na křídlo, dobře to přečetl Conti, ale Lazovič stále dotírá. Conti to nakonec udělal dobře, tady Kessi přebírá míč na polovině. Tady ale nemá jak přejít a ačkoliv jsem mačkal přihrávku velice rychle, přišla velice pozdě a z toho je přečíslení a nepříjemnost, ale podařilo se, Kessi musí se zbavit toho míče co nejrychleji. Teď to chtělo na křídlo, ne na Piontka, ale Piontek je rozběhnutý docela a ještě se to tam odráží, ale bohužel přímo do náruče Silvestriho, který míč posílá na krátko. Tohle už je ale přes celé hřiště. Mina, špatná přihrávka, bohužel tam jsem nechtěl přihrávat. Stále vidíte, že ta křeč prostě v tom týmu je, ve mně také. Je to znát na těch velice nepřesných přihrávkách. El Shaarawy, ukazoval si tam Draxler, už je pozdě, takže raději na Hernández, ať udržíme ještě ten míč. Hernández zkusí počkat na správný moment pro centra, ale místo toho to šlo přímo na brankáře. 20 minut za námi a ještě jsme nepředvedli nic extra zajímavého. Tady je úplně osamocený Kessi. A z druhé vlny tady El Shaarawy, který najde znovu Kessiho, tento tam prodlouží na Hernándeze. Teďka nás je tam hromada v 16. Míč jde na Draxlera, který se snažil přehlavičkovat golmana. Ale to by byl otřesný golman, aby tohle pustil. Bohužel nebyl dostatečně vyběhnutý, aby ho ten lob nějak překvapil. Tady musí být Conti, tohle ale nestihne, tohle byl milimetrový pas, krásně doběhl Conti, opět zaváhal, nechal projít míč kolem. Spolupráce našich středových hráčů, teď to chce na křídlo, dobře na El Shaarawyho, pozdě, chtěl jsem okamžitě na Piontka, ale mezi tím se Piontek už zbrzdil a Kessi prohraje v lavičkovém souboji, ještě to jde přes střed, nějakým zázrakem to tam prošlo a znovu to prochází. Teďka se tam nemůžu přepnout a Donnarumma naštěstí připraven. Další velká šance. A tam došlo k souboji. Naštěstí to rozhodčí nezapískal jako faul, ačkoliv to bylo pochybné. Ale jsme u míče, takže si nebudeme stěžovat, jak se rozhodčí rozhodl. Série přihrávek, která nakonec skončí u Tahita Chonga. Tentokrát to pustí od sebe rychleji, dostává zpětnou přihrávku, to je velice dobrá pozice. A bude to rohový kop. Ve 33. minutě Draxler pošle míč do 16. Tam bude El Shaarawy, to není žádný hlavičkář. Tohle Kessi nestihne. Jerimina tady musí zapracovat. Jsem bohužel vůbec neviděl. Kamera mi to teďka trošku znepříjemnila, ale fajn. Tohle je míč na Contiho, který by to snad mohl i stihnout. Dobře prodloužil na Chonga. Stále Chong, který si stopl ten míč. Ještě tam stihne přihrát střela. Ne, my ten gol nedáme. My ten gol nedáme. Tohle udělal ale Conti velice dobře. Pěkně si to tam i připravil na střelu. Jeden z našich hráčů. Nevím, kdo to byl. Musíme zkusit pručeji a víc bránit, třeba to tam snad někam projde, ještě než na to zareaguje golman, prošlo to, ale všechny naše hlavičky z rohu vždycky končí nad
A skutečně to bylo od našeho hráče, takže nebude opakován rohový kop. Al Sharawy utíká po křídle. Stále Stefan Al Sharawy, teďka se tam zastavil ten obránce trošičku, chtěl by to přihrávku pod sebe, tam bude Dragstar, který si dobře odslonil toho hráče, ale netrefíme branku. To už je tak 157 zápasů, když jsme naposledy trefili bránu, nevím, jestli nějaký patch upravil to chování těch hráčů a přesnost přihrávek nebo střel, to je neuvěřitelné v poslední době. Trefit branku z jakékoliv pozice je takřka nemožné. Pouhá jedna minutka se bude nastavovat, možná, že se ještě dostaneme do nějaké šance. Al Sharawy v 16, stále Stefan Al Sharawy, bude zkoušet zakončovat sám. Síť se rozvlnila, ale bohužel z té špatné strany. První poločas skončí bezbrankově 0-0. Dobře vybojovaný míč, okamžitě putuje k Chongovi, který tam zkusí najít skulinku na svého parťáka v útoku, nepodařilo se. Zůstáváme ale u míče. Tohle nemělo jít na Chonga, tohle mělo jít na Paketu. Draxler zkusí najít Paketu znovu, dostává se k zakončení, nedostane se k zakončení. Ještě to tam zkusíme poslat do šestnáctky, nepošleme to do šestnáctky. Extrémně se nám nedaří v poslední době vůbec nic. Valdara. A tady Paketu, tady je Draxler, který nedokázal udržet tělem ten míč, tady to prošlo, nikdo z našich hráčů se k tomu nedostane, jsme všude, v každém zápase poslední u všeho, u každého míče, teď ale perfektně Kessie vybojoval míč a pochopitelně, faul. Tak se vůbec nedotkli. Piontek nedovoleně zastaven, ale tohle se pískat nebude samozřejmě. Smysli si tam na něm tři hráči. U míče opět soupeř. Pozitivní ale je, že neprohráváme, alespoň prozatím. A tady je protiútok. Paketa. Na středu tam bude hráč, ale bohužel jeho přihrávka byla příliš prudká. Ještě se tam k tomu snažil dostat, ale nepodařilo se. Kessie se nedostane k míči, dostane se k němu ale Hernandez, neodpískal nám to faul tentokrát, takže dobře. Teďka by mu to měl okamžitě poslat zpět. Hernandez se dostane k tomu míči, musíme to tam napumpovat, to je už naše jediná šance. Ještě Kessie nemůže střílet. Pojďme to tam dát k 16, připravit si to na střelu. Nevystřelíme. Když už se dostanete do šance, končí to špatně, Kessie ještě vybojoval, dobře. Tady je Draxler, ale nemá kam, perfektně to obstřelil, ale samozřejmě tam dal nohu soupeř. 65. minuta. A na křídle nám tady uniká Pazini, který to zatím tahá sám, teď už tady má pomoc Lazoviče, parádní akce, ale naštěstí, to je snad jejich možná první střela v zápase, končí mimo. Bude se střídat i na naší straně. Davies a Castillejo nastupují na trávník. Odkopávat bude Donnarumma. Pošle to přes celé hřiště, střídal i soupeř. Vzdušný souboj, odražený míč a tady bude Křištof, který se tam stáhl. Byl skosen. A mám takový divný pocit, že se píská ještě faul nám. Jednoznačný faul a potom ještě v zápětí našeho hráče nakopli, ale je to pískáno jako faul Castillejo. Velice zajímavé. Dlouhý nákop před šestnáctku, Mina si tam toho hráče odstavil, ale ten to perfektně ustal, tady bude muset ještě Hernandez přehlavičkovat soupeře, tam vběhl náš hráč do soupeře, parádní centr, obrovská šance, stále hráč proniká sám, teďka nás zachránil jedně blok našeho hráče, Kessie tam ještě se snaží protlačit ten míč někam, ale místo aby přihrál do té skulinky, tak našel jenom nohy soupeře. Další centr znovu zblokován, ale odrazil se přesně k soupeři. Další střela a luxusní střela a prohráváme. To je myslím čerstvý borec, který před chvíličkou vstoupil na trávník a okamžitě se zapisuje mezi střelce. A bohužel opět bez bodu a další prohra před námi. A krize nekončí. Ani výkonnostní, ani výsledková krize.
Čím blíže jsme ke konci sezóny, tím horší naše výkony jsou a... Krásně, krásná střela, luxusně si to připravil. Na to se podívám klidně ještě jednou, protože... To byl Conti, který tam má asistenci, který to sice zblokoval, ale samozřejmě jako magneto přistálo u tohoto tanečníka. Kessi, Piontek, Draxler, úplně volný Davies, ale už je pozdě, bohužel ta přihrávka tam šla příliš daleko, takže vůbec nic s tím nestihl udělat a tady teďka se otevírá okénko na další útok soupeři, protože teď už samozřejmě musíme posílat vše do útoku a navíc už nám běží čas, zapracoval tam dobře Mina, ale samozřejmě, že to nestihne. Mina znovu vybojoval a tentokrát to i stihl. Zkusí tam najít Davise na křídle. Tam teďka nemá podporu svých spoluhráčů, všichni si naběhli do 16. Kessi. Teďka nesmí přijít offside. Nedá se tam nikam přihrát, všichni byli přímo na čáře. Conti nemá kam, musí dozadu. Celá soupeřova 11. je v 16. Tady Hernandez. Není kam přihrát, alespoň roh by to chtělo vybojovat. Tak aspoň jedna drobná šance. Párkrát jsme v sezóně dali gol z rohu. Přetažený míč, Chong to tam zkusí ještě přeposlat a to by mělo být asi znova rohový kop opakování. Tak máme ještě jednu šanci. A jak jinak než hlavička nad bránu. Jak už jsme si zvykli. Draxler navíc zraněn, takže další problém, že jich máme málo, tak potřebujeme ještě další. Zraněný Draxler střídá, 5 minut před koncem nastoupí na trávník Harrington. Posledních pár sekund ještě něco udělat s tímto výsledkem. Odznadějně už to ovšem nevypadá, zvlášť když bude mít na svých kopačkách mít soupeř. Tady právě čerstvý Harrington, který vybojoval, okamžitě posílá dopředu svého spoluhráče. Neposílá ho nikam, protože poslal přihrávku velice nepřesnou. Tady Mina narazil do soupeře, zbořili se tam, popadali jako hrušky a tady bohužel snaha jednoho z našich hráčů o nějaké kaskaderské kousky, která dopadla velice špatně. Tohle je dlouhatánský míč na úplně volného hráče. Školy napadáme, jak jen to jde, tak se nedaří k tomu míči vůbec dostat a opět jsme byli vyškoleni už po třetí nebo po čtvrté v řadě za sebou. V zápase jsme si ani neškrtli. Je to neuvěřitelné, jak se to teďka v posledních pár zápasech změnilo ta hra, jak brutálně nezvládáme. Harrington na Davise, poslední šance na poslední centr, míč tam je a samozřejmě, že hráč nezakončí a... Nevím, jestli se chtěl pomazlit s tím míčem, nebo co chtěl dělat, ale další zápas skončí v slzách a opět zasloužený pískot a bučení. To, že jsme měli více střel a mírně lepší držení míče, je, myslím, divákům k ničemu. A opět prohráváme a opět po zásluze prohráváme a opět tragický výkon. No, zdá se, že se z toho prostě vyhrabat nedokážeme. No, bohužel. Pohled na tabulku nám praví, že klesáme na 5. místo a tíra nad námi už je obrovská. Na Lazio, které těsně před námi, ztrácíme 5 bodů. Dotahují nás týmy zezadu a vypadá to, že neudržíme ani ty pozice pro Evropskou ligu. No, zdá se, že má mise u AC Milan nedopadne moc dobře. Dnešní díl končí, dámy a pánové, já se vám omlouvám za ty tragické výkony, ale prostě nic nehodlám restartovat, nehodlám snižovat obtížnost, nedaří se nám. Prostě máme špatné období, takže musíme se s tím poprat a věřím, že někdy se nám podaří ještě třeba zvítězit a kdo ví, možná ještě třeba neskončíme tu sezonu úplně tragicky. Čekají nás těžké zápasy proti Spalu, proti Udine, čeká nás v finále
italského poháru proti Interu Milána. Do té doby bychom se měli schopit, protože v opačném případě nevím. Co se týče ligových zápasů, ještě tam je potom Brescia, takže ještě není úplný konec, ještě 3 zápasy, tedy jestli se dívám dobře, a finále poháru. Dámy a pánové, loučím se s vámi, děkuji vám za pozornost, mějte se krásně, užijte se zbytek dne, protože tohle video jste si asi moc užít nemohli, a zase někdy na viděnou, naslyšenou.